Děkujeme. Hoši, mi se to strašně líbí, to je podle mě bomba. Tak už to jde, nahráváme. Pičovina jak mraky, vole. Vážení přátelé, Milí kamarádi, dovolujeme si vás srdečně pozvat se zde přítomným doktorem Jencem a zaslouženým umělcem panem Kůmem na jedinečný koncert dvou úspěšných opavských hudebních souborů Psychonaut a Groovies. Tato výjimečná hudební událost se uskuteční dne 21. března roku 2015 ve 20 hodin v opavském klubu Art. Bude se vlastně jednat o jakýsi průřez hudební tvorby jako takové. Uslyšíte rockové kytarové sóla, Složité jazzové harmonie, hip-hopové frázování, metalový jekot, uslyšíte bubenické orgie, elektronické prvky, zazní basové efekty smyčcové orchestry, a samplery. Připraveny budou také ale i pomalé skladby. Takzvané ploužáky. Krom toho, celou show bude doprovázet řada schopných a perfektně propracovaných choreografických prvků. Nebudou chybět ani světelné a jiné vizuální efekty. Připraveno je kouzelnické číslo a hudební kvíz. Tak tedy těšíme se na vás v sobotu v klubu Art. Na brzkou viděnou.